Toto vlastně je kalendář Pirelli, nejlepší světový fotografický projekt. A sice, jestli si dokážete představit, co je asi Oscar pro herce, jestli si dokážete představit, co je vyhrát mistrovství světa ve Formuli 1 pro řidiče, tak tím je pro fotografa kalendář Pirelli. Nedají se koupit, těch 30 000 je rozdistribuováno jen určitým celebritám globálním na celém světě, že spousta těch kalendářů se dostane do dražby a tím se získají peníze pro výborné věci. A ja by som chcela do vašej pozornosti tak nejak načrtnúť myšlienku, že taká vyvolávacia cena na tento kalendár je 10 000 korún českých. Máme tady 16 000. Slyšel jsem tu dneska takový hlášky, že jsou tady v sále lidi, co začínají na 150. Takže 20 000 korún, nechám hovoriť zase teba. Kdo by chtěl v poslední chvíli ještě zvednout cenu, kdo by chtěl udělat dražbu ještě zajímavější. 21! Ďakujem veľmi pekne. Takže ja by som poprosila zástupcu firmy Pirelli, pána Mulače, aby prišiel sem k nám. Ďakujem veľmi pekne. Poprosíme mladého muža, aby prišiel sem. Ďakujeme veľmi pekne, ja som to veľký pokles aj zvonku. Je to 25 000, napíšte to krásne. Poprosíme fotografov, nech to zaznamenajú. Tento moment. Tak, výborne. A v tejto chvíli zástupca firmy Pirelli predáva tento krásny kalendár, ktorý... Ďakujeme veľmi pekne. Wow, tak ďakujeme ešte raz veľmi pekne.